katedrály svatého Víta přibyly 3 nové zvony a ode dneška do konce dubna budou dobře vidět. Prozatím totiž stojí na zemi uvnitř chrámu. Ve věži chybí od první světové války, kdy byly ty původní rozstaveny. Pomalý a nenápadný. Příjezd zvonů z Brodku u Přerova na Pražský hrad. Tož náklad, jako člověk, to se vozí jednou za čas, takový náklad, a člověk musí jako zodpovědně. Jako první míří do katedrály Ježíš. Metrákový kus, na který se složili profesoři z ČVUT. To se vytočí tak trochu. To už se měří průchod pro druhého v pořadí, tunového Dominika. Dar bratrů Pohlových projde jen tak. Já jsem tady dobrý. Všechny zvony se rovnají pod Královskou oratoří, tedy vpravo vzadu od vstupu pro návštěvníky. Ještě. Stop. A poslední se veze Panna Maria. Práci na tomto 200-kilovém díle platila správa hradu. Následuje zdobení. Severská tuje patří do rodinného znaku zvonařů. Jak dobrý je odlitek větvičky, tak dobrý by měl být celý zvon. Rostlinný motiv, no prostě, a dokonalý celek, výtvarný s tím. Ještě nějaká ta zábrana, aby se těm zvonům nic nestalo, než přijdou na to svoje místo do věže. 30. dubna zvonům požehná pražský arcibiskup Dominik kardinál Duka. Začátkem května je pak nahoru, kam patří, pomůžou dostat hasiči s jejich jeřábem. Jan Šenkýř, Česká televize.